Pepo, před 16 lety tady postupoval do extraligy s Kladnem tvůj táta, dneska s ním postupuješ ty, tak máte na to nějaký rodinný patent? Patent ne, ale je to fajn, jako, že se to povedlo takhle, že jak táta, tak já se nám povedlo dostat se nahoru. Je to super patent, patent nemáme, ale je to bomba, když se takhle řekne. No. Mimochodem, tehdy s tátou před těma 16 lety postupoval i Vampy, vnímáš to? Ne, to se nevnímal. On byl mladý bažan v té době, teď jsme my mladý bažandi a on je náš mazák, takže tak, ale nevnímám to nějak. Byl jsem tady před nějakýma těma 15-16 rokama, nebo kolik to je, a bylo to úplně stejná euforie, takže jsem za to strašně rád, že se to povedlo a moc si to vážit. Postoupil jsem třikrát do extraligy, vyhrál jsem 3 tituly, vlastně je to, dá se říct, v boji řadím jako velký úspěch, ale musím říct, že možná ten postup do té extraligy je těžší než ten titul, takže jsou to nervy, je to samozřejmě zodpovědnost a je to strašně dlouhý, akor teďka ten systém, jak byl nastavený, tak říkám klobouk dolů, že jsme to zvládli. Vlastně v tom rozhodujícím zápase v Budějovicích v pátek docela od fanoušků si tam sklidil docela spršku. Tak jako říkám, tam mě to třeba taky, jako spousta věcí se dá přejít, ale kolikrát člověka nějaký věci zamrzí, protože přesně před rokem tam po posledním zápase shodou konců s Kladnem a 6000 lidí řvalo moje jméno po zápase a teď tam po roce přijedu a nechci říkat všichni, ale hodně lidí tam řve nějaký takový ty věci a vlastně ani neví, nebo si nepřečtou ty důvody, proč já jsem do Kladna šel a mluví tam o penězích, když já mám na Kladně, já nevím, poloviční peníze, co jsem měl v Budějovicích, takže tohle určitě zamrzí, ale přebije to vlastně samozřejmě ta euforie a ta radost toho, že se to tady povedlo a já jsem rád, že mě tady diváci vzali a užil jsem si to strašně moc, teďka jsem rád, že ocenili tu práci. No. Říkám, semkli jsme se s klukama, zvládli jsme to, hráli jsme jako tým a teď se to jenom ukázalo a prostě ty výkony jak v playoff, tak v baráži si myslím, že byly famozní a jako dva zápasy před koncem baráže, kde rozhoduje každý bod, už mít jistý postup, je prostě ukázka toho, že ta síla tady byla a táhli jsme za jeden konec a povedlo se to. Co jsi říkal na to, jakým způsobem se vlastně rozhodlo o tom postupu, tedy o 4 góly a Niagara? Tak všichni víme, že ten hokej je pro něj vším asi a já mu to samozřejmě hodně přeju a zaslouží si to tady pro ten kladenský hokej, dělá strašně moc a to, že se teďka dostal do takové formy, prostě to byla paráda a samozřejmě měl na tom velký podíl tady na tom, ale říkám, abych jako samozřejmě se mluví hodně o něm, ale abych vyzvedl ten tým prostě, kde fakt všichni makali a říkám, ty role jsme si pak rozdali a fungovalo to, no, že jo. Já jsem vždycky říkal, že prostě jednou dá gola ten a prostě tak se to ukázalo i v tom playoff, v tom baráži, kdy prostě, když nikdo ty góly nedával, tak naopak skákal do střel a bránil a udělal pro ten mančaft zase jiný věci. Štěpáne, jak hodnotíš ten postup do baráže, myslím teďkon z individuálně z tvý stránky, v podstatě si do toho naskočil až někdy ve třetím kole, potom co tomu trenéři chtěli dát impuls, věřil jsi, že si ještě zahraješ v té sezóně, když playoff si nehrál? Tak věřil nebo nevěřil, prostě když hráč nehraje nebo se nejde sestavit, tak pracuje prostě určitý čas, aby byl vždycky připravený, když ta šance přijde a ta šance přišla a my jsme byli 100% připraveni na to tam prostě odmakat tak, jak pro nás trenéři chtěli. Jarda i Pleky říkali, že vy jste byli vlastně ten element, který nám otočil baráž, tak co říkáš na ty jejich slova? Tak my jsme měli fakt velký štěstí, jsme byli hodně odpočatý s Kubou. Odvedli jsme tady prostě, jezdili jsme na kole, dělali jsme kondici a to prostě člověk se potom těší, cítí se dobře. Takže nebere ohled na to, jestli do zápasu s prohrama nebo s výhrama, prostě jsme tam šli do toho, že máme jednu práci a to je prostě utavit ty ostatní, aby naše ostatní nemohli prostě skórovat lehce a cítit se dobře, no. Tak myslím, že jsme to splnili dobře. To jste sice splnili, ale třeba v Pardubicích jste de facto rozhodli ten zápas, tak seš za to taky rád, že se povedlo, že i tam nějaký goly spadly? Jo, a tak to v té baráži to prostě na někoho vždycky vyjde a nám se to zrovna v těch Pardubicích fakt povedlo. A další zápas to byl zase někdo jiný, takže myslím si, že ne, jenom naše lajna, všechny lajny prostě hrají kompaktně dobře a zasloužili jsme si to, si myslím.
Ještě vrátím trošku zpátky, proti Pardubicím si přihrál na gol Jaromíru Jágrovi, tak věřil bys tomu před pár lety, že se ti to povede? Ne, zrovna dneska mi máma říkala, že mám fotku s Jardou, tak ať si udělám, že mám fotku, když jsem byl malej, tak ať si udělám teď, nevěřil bych tomu, jako je to ohromná legenda a pro nás všechny tady, co jsme, tak je ctí si s ním zahrát a to jako, že se mi povedlo třeba nahrát na gol, tak je taková třešnička na dort, to je super, to si odnesu do hrobu. Co oslavy po návratu z Budějovic? No, bylo to krušní, no, už to začalo v autobuse, pak tady s fanouškama, užíváme si to všichni prostě naplno, tohoto se prostě ještě takhle s mladýma klukama, prostě jsme všichni nadšení a užíváme si to určitě na 100%. Tak máme radost hlavně velkou, to jsou naše oslavy, které dělá ta radost. Včera, nebo vlastně když jsme přijeli z zápasu, tak bylo úžasný, pro mě bylo neskutečný, když tady na nás čekali fanoušci. A když jsme vlastně vyhráli ten zápas, tak jsme měli jsme velkou radost, ale ještě nám to tolik nedocházelo. A jak jsme vyjeli sem na Kladno, tady na tu rovinku a lidi tady prostě pušili rachejtle a ohňostroj a všichni tady čekali, tak to byla nádhera, to byla ohromná euforie a to si zaslouží určitě nějakou dobrou oslavu, takže slavit snad nějak budeme. Myslím, že jsme to vzali zodpovědně a prostě v ten pátek jsme to oslavili s klukama a já taky to říkám na rovinu, že jsem to vzal zodpovědně. Včera jsem se z toho nějak tak trošku dostával, abych prostě byl připravený na ten dnešní zápas, na poslední zápas vlastně doma tady před těma divákama, že tam člověk chtěl podat nějaký výkon, aby to nebyla nějaká ostuda. Já si myslím, že se nám to povedlo a myslím si, že i lidi to ocenili a bylo to úžasný. No. A dneska to šílenství na ledě vydrželo si tam docela dlouho, tak co říkáš na tohle? No, nevěděl jsem, chtěl jsem si ji přelíknout, abych se již tak vrátil, ale šoupal jsem se po centimetrech ke střídačce a vždycky mě někdo zastavil. No. Je to prima, nemůžu říct nic, ale bylo to dlouhý. A jak ten postup prožívá Pepa Zajíc, kapitán? Pepa Zajíc, kapitán, ten si to určitě užívá. On je teď v zahraničí, ale určitě si to užívá. Těším se, až se uvidíme, ale taky si to užijeme spolu.